Dobrý den, opět vás vítám do dalšího videa. Sešlo se hodně dotazů ohledně spokojenosti s pokosovou pilou, odbočně nebo kapovací pilou, záleží kdo chce, kterou už delší dobu používám. Přáli jste si video, tak jdem na to. Ještě aby to někoho nemátlo, pila je ze dvou částí, pokosová pila a transportní a pracovní stůl. Rovnou si ukážem, jak je na tom transportním podvozku i pila sklopná. Pro sklopení pily je potřeba udělat několik drobností. Vycvaknout jednu adetaci na levé straně, povolit druhou adetaci u madla, to je vše. A zase jednoduchým způsobem, pokud je potřeba pila rozložit, povolím zase jednu adetaci, naklopím na kolečka, pila se zacvakne, zajistím zpátky druhou adaptaci a pila je připravená. K samotné pile výsuvná podpěra s jištěním, to samé platí i pro druhou stranu, tam se ještě ukážeme takovou drobnost, která se dá přehodit i na tady tu stranu. Ohledně podpěry máme podpěru pro další materiál, to už je na samotném transportním a pracovním vozejku. Potřebuji řezat nějaké pravidelnější dílky, takže se tady jednoduše nastavím doraz, abych mohl přikládat materiál a nemusel jsem vždycky vyměřovat tu danou vzdálenost. Nepotřebuji doraz, jednoduše sklopím. Dá se samozřejmě nastavit i výška samotný té podpěry, tak jako se samotná podpěra, a opět platí i pro druhou stranu, dá vysunout a zase vrátit zpátky. Drobnost, o které jsem mluvil, je to, že se na tom podpěrném stolku a na tom rozšíření nastavíte doraz jednoduchým způsobem, zajistíte, nastavíte dílku, kterou potřebujete pro řezání. Samozřejmě pokud potřebujete řezat víc stejných dílců, položíte vlastně doraz, vám funguje tímhle způsobem. Nepotřebuji doraz, přehodím a doraz už nepřekáží. Jak jsem říkal, dá se opět přehodit na druhou stranu, takže stolek vlastně můžete nastavit zase podle sebe. V této části je vlastně jištění, pokud potřebuji sundat pilu z transportního stolku, zmačknu, povolím, pila se dá sundat, opět potřeba, aby pila držela, mám zajištěno. V případě nutnosti přichycení materiálu mám tady svěrku, dá se snižovat buď to na klasickém závitu pomalu, pokud potřebuji nějaký větší rozdíl, jednoduše na té hlavní ose nebo na tom hlavním uchycení, povolím. Zase jištění a mám připraveno. Jak pro levou stranu, tak i pro pravou stranu platí, že pokud potřebuji řezat pod nějakým úhlem nebo pokosem a překážel by mi tady vlastně doraz, tak když pomůžu, že se doraz dá samozřejmě jakýmkoliv způsobem šoupat, dá se doraz i sundat, doraz odstraním, jednoduše, je tady zase jištění nebo pojistka, aby nám to nepřekáželo. Opět pokud potřebuju, nasadím, zase můžu nastavit vzdálenost, kterou potřebuju a zajistím tady tu červenou páčkou. Opět samozřejmě to platí pro druhou stranu. Sundám, dám zpátky, zajistím a můžu pracovat. Zepředu mám na pili několik drobností. První a zásadní je tahle páka, kterou si vlastně povolím pilu a díky tomu si pilu můžu položit jak vlevo, tak i vpravo. Pokud pokládám na druhou stranu, povolím si vlastně na druhé straně tu západku. V tuhle chvíli vidíte, proč je potřeba vlastně hýbat s tím dorazem, aby nám nepřekážel vlastně při tom řezání. Takže buď to můžu vysunout, anebo úplně vyndat. Pokud máme pilu nastavenou tak, jak potřebujeme, zajistíme a můžeme spolupracovat.
V zadní části vidíte nastavený úhly. Tohle je, když pokládáme vpravo. Opačně i ukazatel zase na druhou stranu. Tady to tlačítko funguje pro předpřipravený nebo předdefinovaný tady vlastně některý vybraný úhly. Tím, že ho povolíte a pokud vlastně naklápíte pilu zpátky, vidíte, pila se zajistí, nejde si vlastně hybnout a pokud potřebuju, zase vysunu ven a můžu vrátit do původní polohy. Zaskočila na těch nastavených úhlech, který mám. Zase zajistím tou přední pákou a pila je připravená. Pokud potřebuji pilu otáčet vlevo nebo vpravo, povolím ten hlavní mechanismus, ze spoda zmačknu jištění a můžu otočit opět na obě dvě strany. V případě vybraných, ještě zase definovaných zářezů, pokud pustím spodní pojistku, pila se zajistí, zase zmačknu, držím, pila zaskočí. Pokud nechci z jakýhokoliv důvodu, aby mi pila zaskakovala v těch definovaných úhlech, použiju spodní tlačítko a vrchní tlačítko. V tu chvíli pila vlastně drží, nezaskakuje. Pokud vycvaknu vrchní tlačítko, pila zase zaskočí hnedka na tom prvním možným definovaném úhlu. Pokud potřebuji podříznout větší úhel než je 45 stupňů, tak umí až 47 stupňů pila jednoduchým způsobem. Ty máte vyznačeno, povolíte z druhé strany páku, otočíte a pila se dá vlastně naklonit až na 47 stupňů. Drobností, kterou pila má, je to, že vlastně nadefinované úhly, které jsou v těch zoubkách, se i pokud dojde k opotřebování jak těch vnějších zubů, tak i toho vnitřního, který je na tom samotném mechanismu. Díky tomu zkosení to pokaždý vlastně bude centrovat přesně na ten střed toho daného úhlu. Takže vám pokaždý, i když to budete další dobu používat, nemělo by se stát, že byste vlastně vyšli z toho úhlu. V každém případě, i kdyby se dělo v uvozovkách cokoliv, tak pila má spoustu možností nastavení. Dá se nastavovat jak ta spodní lišta s těma dorazama. Jednoduchým způsobem povolí se imbusy, spodní lištou se hejbne tak, jak kdo potřebuje. To samé platí vlastně o celý pile. Platí to i o zadním ramenu, který se zase můžete vycentrovat podle svojí potřeby. Já vám teďka ukážu. V této části zadního ramena máme dva imbusy. Pokud povolím jeden a druhý dotahuju, tak vlastně rameno se buď to naklání celý. Samozřejmě to o 10 mm, tak vám vlastně pila se klopí tím způsobem, takže si můžete chytit i pravý úhel vůči vlastně té desce, na který řežete. Další drobnost v zadní části, pokud je potřeba. Pokud mi přijde, že pokosová pila moc hladce nebo naopak moc těžce jezdí, dá se na těchto dvou imbusech opět povolit nebo dotáhnout. Takže si zase podle sebe můžu nastavit její lehkost, jakou to zadní rameno bude fungovat. Co se týká levé části ještě pily, připojení na odsávání na vysavač. Tady to je pojistka, která se používá jak při přípravě samotné pily, to znamená tak, že si vlastně ji zajistíte, aby se spolu nedal hejbnout. Má dvě polohy, buď to v této poloze, anebo tady v té poloze. V případě výměny kotouče zase použijeme imbusový klíč. Jednoduchým způsobem povolíme zadní část, povolíme imbusy na levé straně. Aby nám kryt nepadal, jednoduchým způsobem zajistíte vlastně na povolený imbusový šroub. Kotouč zajistíme. Povolíme. Dáme pojistku a můžeme kotouč vyndat.
Standardně je pila vybavená vlastně jedním z nejlepších kotoučů, co se dá od Bosche koupit. Což je další drobnost, kterou se musí chtě nechtě počítat. Nasadili jsme kotouč a přejdeme na pravou část pily. Pak je tady možnost nastavení dorazu, pokud nepotřebuju proříznout materiál úplně do konce. Vycvaknu a můžu vlastně zase si samotným šroubem nastavit, jak hluboko má samotný kotouč jít. Pokud nepotřebuju, vycvaknu zpátky a kotouč funguje nebo pila funguje normálně. Mám tady ještění proti tomu, aby pila se nevyklápěla nahoru. Je tady ucho na manipulaci nebo rukojeť, pokud potřebuji pilu přenést. Tady tu páčku, kterou vidíte, ta funguje tak, že nemůžu sklopit samotnou pilu, pokud nepovolím tu západku. Takže povolím, pila jde sklopit. Zase vlastně vám to chrání kotouč proti poranění, kdybyste to náhodou pustili, když by byla pila nahoře. Z vrchní strany vidíme zapínání, vypínání laserů a samotný zapínání pily. Pilu jsme si dali do zásuvky, zapneme si laser. Fajn věc, pila má v obou straně laser, takže můžete řezat zleva i zprava. Opět laser se dá nastavit. Nastavuje se v přední části, jak jsem říkal, obou straně. Řízneme si dubovou fošnu, jenom abyste slyšeli, jak pila hručí. Vidíte čistotu řezu. Teďka jenom spíš pro zajímavost, když se budeme bavit o přesnosti pily, vyrábím pro někoho nábytek. Je to nábytek 1:6, je to celý z masivu, jedná se o jasan. Celý nábytek je spojovaný na 45 stupňů. Je to řezaný v této tloušťce na této pile. Další drobnost, kterou pila umí, jsou tady předefinované uhly 31,6, zase na obou stranách. A v zadní části 33,9 a opět na obou dvou stranách. Po nastavení těchto úhlů a určitým cviku samozřejmě umí pila řezat okrasné lišty. Okrasná lišta, která je zeď versus strop, anebo zeď versus podlaha. Standardně lišta vlastně vypadá tímhle způsobem. V případě téhle pily není potřeba řešit, jak bude lišta umístěna při řezání. Bez jakéhokoliv problému lištu položíme na zadní část, nastavíme ty dané úhly a jednoduše nám z pily vyjde buď to vnitřní úhel, takže nám to sedí jak do pravého úhlu samotná lišta, tak i vůči podlaze a stěně, anebo stropu a stěně, a to samé jak vnitřní, tak i vnější. Takže opět máme říznuto a nemusíme řešit a vypočítávat složitě, pod jakým úhlem to budeme řezat. Pokud nemám vyloženě pravý úhel v tom rohu, kde pracuju, dá se tomu pomoct digitálním úhloměrem, ale to už je, tady teďka vidíte, ale to už je opravdu věc, kterou využije málo kdo, ale lze, pokud někdo se tím profesionálně neživí, tím způsobem si prostě pomoct. To je k dnešnímu videu všechno. Jako vždycky, kdyby někoho něco zajímalo, stačí se zeptat. Opět děkuji za sledování a váš čas a budu se těšit na shledanou.